Kde se pivo vaří, tam se prý dobře daří. Město Plzni se dobře dařilo vlastně od jak živa. A jak by také ne, vždyť o prvním pivovaru na jejím předměstí máme písemné zprávy už z roku 1307, tedy nedlouho po jejím založení. Nejprve tu byly pivovary soukromé, krátce před rokem 1501 se objevuje první pivovar obecní. Byly kvůli práci s ohněm vně městských hradeb. Bylo jich 6 na východním na pražském předměstí a dalších 6 bylo na skloňanském předměstí. Kromě toho své vlastní pivo směl tehdy vařit každý měšťan ve svém domě, který měl takzvané právo várečné. Právem várečným byl nadaný každý dům při založení města a každý tedy měšťan, který měl v Plzni postavený dům, mohl vařit pivo pro svoji potřebu, mohl to pivo šenkovat. Právo se ovšem nevztahovalo k celému domu, nýbrž jen k portálu. Pokud stál, majitel dostával později z měšťanského pivovaru nezanedbatelnou roční rentu. Ale to už se dostáváme do doby kolem třetiny 19. století, kdy se rodí první a nejslavnější z plzeňských pivovarů dnešního typu. Prazdroj byl založen jako měšťanský pivovar v Plzni. Udává se rok založení 1842. Je to jediný z těch 4 plzeňských pivovarů, který udává jako rok založení rok, ve kterém začal vařit pivo. Ale skutečně založený byl v roce 1839. Založili ho plzeňští právovárečníci, kteří se rozhodli, že si teda zařídí moderní pivovar, ve kterém budou vařit pivo. Z původní podoby zůstalo jen pár zdí, budovy pocházejí až z dalších let velkého úspěchu pivovaru. Architektonicky asi nejzajímavější je stavba, která je za námi, je to vodárenská věž měšťanského pivovaru, která byla postavená v roce 1907. A je kopií holandského majáku. Hned za zdí pyšného měšťanského pivovaru vyrostl zhruba o 25 let později, díky malé lsti, pivovar konkurenční, akciový. Stavět se začal jako lihovar a tak jej Prazdroj nechal růst zcela bez povšimnutí. Ten pivovar vzniknul vlastně za hradbami tehdy měšťanského pivovaru v roce 1869. Pivovar vznikl těsně po zrušení propinačního práva, kdy tedy se mohly pivovary zakládat jako akciové společnosti. Z původních budov tu dnes už najdeme jen pramálo. Gambrinus totiž dostal velký zásah při bombardování na konci války. Teď se nacházíme v areálu bývalého plzeňského společenského pivovaru Prior. Byl to pivovar, který založili neprávováreční měšťané v Plzni. Byl založen v roce 1894 a fungoval do roku 1925, kdy jej pohltil měšťanský pivovar. Sladovna fungovala po zrušení jako armádní sklad. Po válce ji začal Prazdroj používat znovu jako sladovnu a tomuto účelu sloužila až do roku 1994. A tohle je nejmladší z plzeňských pivovarů, český plzeňský pivovar po pivu zvaný Světovar. Byl založen v roce 1910. První pivo uvařil v roce 1913, těsně před první světovou válkou. Přežil i hospodářskou krizi a jeho činnost skončila v roce 1932 nebo na rozhraní let 1932 a 33 fúzí s prvním plzeňským akciovým pivovarem Gambrinem. Z budov Světovaru se později stala kasárna a výtopna. 12 let od roku 1913 do roku 1925 vařili pivo všechny 4 pivovary. Takovou konkurenci ale Prazdroj nestrpěl. První přišel na řadu plzeňský společenský pivovar Prior. Ten skončil v roce 1925. Ho převzal vlastně měšťanský pivovar. Vás mu zlomili dluhy, o nichž se konkurence dozvěděla. Nic Prioru nepomohlo, že dodával pivo i na císařský stůl. Jako druhý přišel na řadu Gambrinus. Ten dopadl relativně nejlíp, protože se pod nadvládu Prazdroje dostal v roce 1925 prostřednictvím akciového trhu a mohl své pivo vařit i nadále. Nejtvrdším oříškem pro ostré zuby měšťanského pivovaru byl Světovar. Za ním stál koncern hospodářsky silné Živnobanky. A tam došlo k dohodě tehdejšího předsedy správní rady měšťanského pivovaru doktora Richarda Crofty s představiteli Živnobanky a pivovar Světovar tedy sfúzoval s pivovarem Gambrinus. Pivovary patří k Plzni už 7 století. Kolik piva se v nich za tu dobu uvařilo, už nikdy nikdo nespočítá. Jisté ale je, že jsou jedinými reprezentanty středověkého průmyslu, kteří, byť v modernizované podobě, přetrvali ve městě dodnes.